hodnocení zápasu je takový, že ten zápas asi naplnil naše očekávání. My jsme věděli, že s náma Králové se určitě nebudou hrát nahoru dolů. Mají zkušený tým, který prostě spoléhá na protiútoky. My jsme v první půli měli dvě obrovské šance, které jsme nedali. Když jsme trefili břevno z přímého kopu, tam chybělo pár centimetrů a pak jsme vlastně netrefili prázdnou bránu. Ve druhé půli jsme šli sami na bránu, nedali jsme a pak prostě z jednoho breaku nás soupeř potrestal, jasná penalta 1-0. A dá se říct, že to asi ten zápas rozhodlo. Pak vlastně soupeř přidali na 2-0 góla. A i když jsme tam potom v závěru měli zase dvě, tři obrovské šance, tak jsme zase neproměnili ostatně jako dneska v celém zápase asi. My jsme nedali góla, i kdyby se hrálo zítra. A domácí ten zápas z tohohle úhlu pohledu naprosto zaslouženě vyhráli, protože na nějakou územní převahu nebo držení míče se určitě nehraje. Já bych chtěl poděkovat celému týmu. K zápasu jsme přistoupili hodně zodpovědně a snažili jsme se hrát na hranici svých možností. Bojovali jsme od první minuty a zápas to byl hodně těžký. Musíme objektivně uznat kvality tempa, který do toho zápasu nastoupilo velice aktivně a řekl bych, že prvních 10 minut jsme s tím měli trochu problémy, pak bylo utkání vyrovnané a rozhodla, řekl bych, naše větší vůle po vítězství. Tak, já si myslím, že dneska bojovný zápas, bez nějakých vyložených šancí na obou stranách, bohužel domácí, co měli, tak proměnili, my šance nedáme. Po penaltě jsme se úplně složili a nezbývá se ještě pogratulovat, protože nás přijeli, my jsme byli úplně šílení. Takže my jsme věděli, že přijede tempo, podle tabulky kvalitní soupeř, pro někoho možná překvapivý, každopádně jsme věděli, že mají kvalitní výsledky za sebou a co se týče první půle, tak ta byla hodně soubojová. Vypracovali jsme si několik šancí a do kabiny jsme šli s tím, že v tomhle tempu budeme pokračovat a že je zmáčkneme a vytěžíme z nějaký příležitosti branku, což se nakonec povedlo díky penaltě, která nás nastartovala a začali se otvírat okýnka v obraně tempa, který potom to muselo trošičku pustit, takže v tu chvíli jsme začali využívat asi naši nejsilnější zbraně a to jsou breaky a si jsme potom i přidali další dvě branky a za co jsme velice rádi a jsme spokojení, že jsme tenhle zápas zvládli, pro nás velice důležitý. Prostě tady asi není soupeř, kterýho bychom se nějak měli bát, prostě jsme nováček, ten přebor se ty kluci nějak furt učej, snažíme se hrát nějakým stylem hry, který možná náročný, možná není a někdy to prostě nese výsledky, někde ne. Prostě naším cílem je, aby v každém zápase jsme pro toho soupeře byli nepříjemný a když se k tomu ještě podaří nějaký dobrý výsledek, jsme samozřejmě rádi, ale všichni vidíte, že ta tabulka je strašně vyrovnaná a za 3 týdny to může být všechno jinak to postavení v tabulce. Tak nejlepší obranu zatím teda máme, dnes jsme to bohužel nepotvrdili. První půl je dobrá, druhou půl jsme, jak jsem řekl, už vyhořeli a nezbývá než další zápasů jít do toho od podlahy a soustředit se na výsledek a začít se vyhrávat nejlíp s nulou vzadu. No tak dneska jsme tu nejlepší obranu úplně, že máme, nepotvrdili. Každopádně jako ty zápasy předtím, zase to nechci úplně nějak degradovat, protože si myslím, že kluci na tom hřišti odvádějí dobrou práci, snaží se prostě všichni pomoct a to brání záležitost celého týmu, který samozřejmě začíná golmanem a končí posledním útočníkem. A jako i dneska jsme strašně dlouho soupeře vůbec do ničeho nepustili, ale pak prostě to ten zápas rozhodne a myslím si, že i když ty góly třeba tolik nedostáváme, tak někdy jsme možná měli trošičku štěstí, chybí nám maličko nějaká zkušenost, ale pokud v té tabulce, že teď jsme dostali 12 gólů, tak určitě dobrá práce celého týmu. No. Tak teď jsme teda myslím, na třetí pozici, hrajeme, jsme nahoře, jsme za to určitě rádi, nahoře hrát chceme, kdyby to bylo do té top 5, byli bychom určitě velice spokojení. A doufám, že nám to snad vyjde, že se po téhle prohře teďka zvedneme a příští kolo to bude od nás lepší výkon. Tak já si myslím, že na top 5 a třeba i na postup by měli myslet všechny týmy, protože tu soutěž asi hrajeme proto, aby jsme třeba dosáhli nějakého úspěchu. Jako na top 5 určitě myslet můžeme, ale teď v první řadě musíme myslet na to, že hrajeme doma další zápas a musíme se zlepšit v tom, aby jsme byli v útočné fázi prostě lepší.
a pokud se nezlepšíme v tom útoku, tak můžeme myslet na top 5, jak chceme, ale nedostaneme se tam. Každopádně, stejně jak jsem říkal, že ta tabulka je vyrovnaná, že můžeme být za 3 kola někde dole, tak stejně tak můžeme být za 3 kola druhý nebo třetí, ale záleží to jenom na nás, jestli se prostě zlepšíme a do toho útoku budeme mnohem efektivnější. We'll be right back.